Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Old World. Starý svět je opět zde a my jsme o něco zestárli, pár kol jsme na streamu odehráli a trošku jsme se rozšiřovali, válčili jsme a dělali jsme takovou různou neplechu. Hele, získali jsme tady město tady tohle město. A já jsem chtěl původně tohle město, jenže to nevyšlo. Peršani mě přelstili a dokázali to si tak nějak uzurpovat pro sebe. Stejně tak jako tohle město, takže jako takhle. Aspoň jsem tady zarazil takový klín mezi to, protože by bylo fakt nechutný, kdyby měli celý tady ten pás těchto měst a to by se mi nelíbilo. Takže aspoň jsme zabrali tohle město, navíc jsme ve válce s Vandaly. Zde náš král Kristián, ano, královna zemřela, králem je Kristián, její syn, a je znám pod přízviskem Zednář. Společně se svým strýcem, generálem Filotem, a jeho manželkou, generálkou Nikaje, tady dobývají vandalská území. Pomáháme našim spojencům s aliančním Egypťanům a doufám i, že bych mohl tohle místo zabrat pro sebe, jakožto město případně, že bych tady taky takhle jako si udělal nějaké město. Dále jsme objevili docela zajímavý ostrov. Myslím, že to je ostrov. Je to ostrov, tady už je všude jenom moře. Je to ostrov Galský, Gálie taková. No, takže to by mohl být další náš cíl do budoucna. A slyšíte hudbu v pozadí a to je hudba ze hry Imperator Rome. Já bohužel tu hudbu tady přehrávat ze hry nebudu, protože ona je sice super, ale bohužel ta hudba je pod copyrightem, nebo aspoň některé skladby, i když uvádí vývojáři, že nejsou, ale jsou, YouTube to prostě zachytává, takže smůla. A ta hudba je dobrá, ta hudba je pěkná, ale hudba od Paradoxu je prostě top, to je nejlepší hudba, lepší asi není. A rozhodně neuděláme chybu, když si ji zahrajeme. Teda doufám, že to nebude nikomu vadit. Zvláště ne Paradoxu, nebo tady vývojářů téhle hry, ale tím to asi může být jedno, protože stejně ví, protože to přehrávám. Dobrá, tak konec kola. Mimochodem, máme tragický výzkum. Špatný je taky Civix. Teď bude moc být zákon možná nějaký, jestli ho máme vyzkoumaný. Stavíme další div světa tady. 7 kol už jenom. Stavíme muzeum. Tady Egypťané bojují s barbary. No, nájezdníky. My ty kmeny můžou vysílat na vás nájezdníky. Na nás útočej. Ajo, dobrá. Egypt konvertoval ke zoroastrianismu, dobrá, na vévodkyně Arsinoe. A dobrá, plus jedna wisdom, tak se trošku uklidnila, ona byla dost šá. Všichni, celá ta rodina, celá tahle generace je trošku jako jetá, jo, úplně nic moc. A je, královna Zant se cítí poslední dobou nemocná. Jo, špatně, a je nemocná. Princezna Charlie, to je pojmenovaná, to není typické řecké jméno, ale pojmenovaná. Získala charisma a jo, dobrá. Tak, no proč mi přesouváš na tohle? Hele, oni jim zabili vandalové jednu jednotku, tak teoreticky se tam můžeme vetřít. A takhle, to jsou střelci teda. Jedna, dva, ty to možná nezabijeme. Asi nejsem jistý, jestli bychom to zabili. On to nezabije určitě. Co to je? Dvě políčka to sebere. Ty sebereš taky dvě políčka. A ty sebereš jedno a půl. Takže to jsou už pět a půl políček. A to je přesně. To bychom měli zabít. Teoreticky. Ano, výborně. Exotický vliv. Přeživší vandal, šlechta vandalská, no šlechta, taky ty výše postavení. Vandalové nám nabídli bohatství tvořené šperky a různým takovým lepším zbožím, řekněme, bla bla bla.
Nenecháme se podplatit, minus 20 vztahy plus 2 legitimita, plus 20 vztahy s vandaly, minus 2 legitimita, jako já mám legitimitu vysokou, tam mě netrápí upřímně, ale... Tyto ceny jsou moje, právem a vládou. Dejte tyto poklady do státní pokladnice. To, oni vlastně se snaží podplatit mě, že jo? Proto tady tohle, když já si to nechám, tak máme s nima lepší vztahy, ztratíme legitimitu a Kristián se stane exotickým, což nám upřidá charisma teda. Zlepší to civics plus 8, což je slušný, a zlepší to plus 6 obranu válečníků, což je taky slušný. Tohle se nám přidá 460 peněz celkově do pokladnice, což by nebylo špatný, tohle se k ničemu. Nenechat se zlákat. Vzhledem k tomu, že to neovlivňuje vztahy s Egyptem, tak je to v pohodě. Tohle to ani neříká, jako že by mě to nějak mělo s nima dát do příměří nebo něco takového, takže... Kolik je Kristiánovi? 49. 460 peněz je lákavých, ale asi přijmeme tohle, to bude exotický. Tak, a je to naše, jo? Mimochodem, tohle si zabíráme. Výborně. A... uvidíme, co dál. Tak. Uvidíme, co dál. Dál jsem navíc si vzpomněl, nebo uvědomil minule teďka na streamu, že máme tady tenhle krásný panel, že nemusíme přepínat furt jenom přes tohle políčko, kde nás to přepíná na další jednotku, další jednotku, další jednotku a další událost a tak dále, tak dále. Ale můžeme si tady vybrat, co chceme aktuálně řešit. Události, civilní jednotky, vojenské jednotky, průzkumníky, nebo budovy, nebo města teda. Jo? Takže si můžeme vybrat, co chceme řešit. Žádný události nemáme, máme dvě civilní jednotky, které můžeme řešit. To je tenhle ten náš milý settler, který tam už běží. A další je tady nějaký dělník, ano, který nám postavil garrison, to znamená, že tady já můžu umístit guvernéra. Máme nějakého guvernéra vodního? Jak jsme na tom s rodinama mimochodem? Rodiny, vztahy se horší, čím dál tím více. Nehůř je na tom argiacká rodina. Ale bylo hůře, bylo minus 191, to jsme dost zlepšili. Plus 45, plus 190, bylo 238 tady do plusu. Tak, předně, argaická rodina nemá žádnou postavu, kterou bychom tam mohli dát, to je blbé. Alkmeonická ano, a hodně. Navíc je to alkmeonické město, takže možná proto tam mi to nenabízí. Jo, proto, protože to potřebuje alkmeonickou rodinu, jasně. Tahle stav vypadá úplně nejlíp. Žádný negativa. Minus 2 růst je špatný. Minus 0,4 kultura není špatný. Jako co si budeme povídat? 2 civics, 1,2 peněz nic moc. 2 věda dobrý. 2 civics jako asi v pohodě. Tohle je špatný. Plus 2 nespokojenost. To je hrozný. Tohle minus 2 růst je taky špatný, to se mi taky nechce dávat a ty ostatní věci to nevyrovnají. Tahle vypadá relativně zajímavě, ale té 2 růst to je fajn, minus 0,4 kultura, to mě asi moc netrápí, to se dá nahonit jinak. Plus 1,2 výzkum, to jde, minus 0,3 peněz to mě netrápí, ale jako asi nic jo, počkej, tady tohle. Plus 6 výzkum to nic moc, plus... Dáme tuhle, ta vypadá nejlíp. Doufám, že nedělá nic jiného. Neměla by. Tak tady máme guvernérku, bordelně. Stále musíme udělat něco s tím on s tím. Dělníkem, tady bych šlo vybudovat, můžeme zase budovat chrámy, protože jsme zavedli politeismus. To je dobrý, můžeme vybudovat Odeon. Odeon je vedle co? Umožňuje poety, nebo básníky, umožňuje divadlo a je vedle Hamleta, nebo těží, když je vedle Hamleta. Hamleta, ale... Hamleta bych dal sem, pači si opravdu zvedá hranice, rozšiřuje. Tak by mi mohlo rozšířit hranice, ale ono to tam prostě nikde nepíše, že rozšiřuje hranice, tak nevím. Tady mi to nabízí Odeon. Odeon přidává kulturu. Kultura bude rozšiřovat hranice určitě, že jo? To je taková věc, jako... Tady zrovna napíšu, to bych musel jít do té encyklopedie, to se mi nechce. Takže, jo, hele, já to postavím tak, jak to ta hra doporučuje. Uvidíme, co z toho vznikne.
Tak, dobrá. Dále jednotky už nemůžou, takže máme průzkumníka. Tady jediný problém vlastně s těma galama bude, že mají obrovské množství jednotek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a to samé tady, tak 12 jednotek tu mají. Válka s těma bude velmi, velmi náročná. Tak, konec kola. Egypťani stále válčí. Alcetas je mladší, zemřel. To byl kdo jako? Nevím. Tak, nová nabídka ke sňatku pro naši princeznu Charlie. Ano, princezna Charlie měla nemanželské dítě mimochodem, takže my jsme jí mohli... v podstatě jako, nechci říct, vydědit, ale mohli jsme jí... v podstatě zrušit následnictví. Jo? Aby nebyla následnice trůnu. A... My jsme to neudělali a my jsme jí řekli, že si musí prostě najít manžela. No, ale to bylo před mnoha lety, to dítě nevím teda. Ono je nelegitimní asi zatím. Já si musím podívat do toho rodinného stromu. Tam je problém, že oni mi nabízeli samý kmeny. Dánové mi nabízeli manžely, ty byli oškliví a nic moc. A pak Asiřani a ty byli nic moc, hodně nic moc. Tak, ale teďka mi tady nabízí rodina, nebo rodiny. Zajímavé. Máme na výběr jednoho, který je velmi dobrý. Charisma 3, odvaha 1, disciplína 2, to je slušný. Máme jednoho, který jako není špatný, ale není to žádný zázrak. Jako generál, to bude dobrý, může se léčit v neutrálním území, to bude fajn. Jako on bude dobrý generál. Tady jde o to, že když já vezmu tohle, tak tihle získají 30 ke vztahu a tihle ztratí 40 na 20 let. Tihle teda získají permanentně, tihle ztratí na 20 let 40. Když to vezmu naopak, tak tihle ztratí na 40 na 20 let a získají, Argeat získají 30, tak je to stejný. Já vezmu tohle, tuhle rodinu, protože abych si trošku jako urovnal tady ty vztahy. Tohle je dočasný snížení, tak vezmu tohle. Sice není tak dobrý, ale proč ne? Tím pádem, ano, to dítě je nelegitimní. Už jsem řekl, že jsou bráchové, tyjo, ale už jsem chtěl říct. Oni jsou podobní. A nejsou to oni. On je co? Víme, co je? Řek asi 100%. Ona je ale z 12% Asiřanka, 50% Peršanka. Dobrá. Já jsem taky přemýšlel, že jsem jí měl dát, že jsem jí měl zrušit vládu, protože ona má, ona je bláhová, pověrčivá, jako miserable, jako že se cítí příšerně nebo něco. Takže to jsou jako hodně negativní vlastnosti. Jako ve výsledku má furt plus 2, plus 4, plus 20, no jako to není špatný, no. Ale tady Vévoda uši veliké, taky pojmenovaný, Vévoda uši veliké má mnohem lepší vlastnosti. Takže jsem přemýšlel, že bych ji přeskočil v následnictví. Že bych, to můžeme tady. Jde to tady? Už? Já ji můžu uvěznit. Počkej, ono to nejde? Ne, tady, jo, já musím na něho, já myslím, že tam u ní bude přeskočit. Tady, ho můžu. Máme na to 80% šanci. Mně se upřímně líbí tahle... Bude pěkně naštvaná. Až budeme nemocný, tak na smrtelný posteli to předáme na uši.
Pojď blíž, dcero má. Jen pojď ke mně blíž. Nikdy nebudeš vládnout Řecku, ty mrcho. Tak jo, co tady postavíme? Máme tady jednoho občana, můžeme postavit nějakého specialistu. Vojáky by to chtělo a Settlera by to chtělo dalšího. Ale Settlera jsem postavil, ne, teďka už. Nepostavil, okej. Okay. Asi by to chtělo se připravovat na válku z Gali. Já mám strašně malý trénink tady, to je hnus, jak je to tady malý. Potřebuji nějaký budovy, které to zvednou. Možná bych potřeboval nějakého dělníka asi. Já to můžu uspíšit, 370, ale to mi zvedne to. Dobrá, vezmeme dělníka. Dáme dělníka jako prvního. Třeba dělníky, aby tady stavěli. Tady můžeme postavit taky vojenské jednotky, ale to bude trvat dlouho. Ale jim se to bude líbit, oni jsou naštvaný, že nemají vojenské jednotky. Že mají nejmenší armádu. Oni mají ty hoplity, ale 19 kol to nedělá. Tady jenom plus 6,5 trénink, to je strašný. Dáme specialisty, budeme stavit další specialisty. S tím, že já pak s těma workerama tady postavím nějaký budovy. Tady musí jít přeci nějaký budovy, které zvedají trénink. To mi neříkejte, že to nejde. Průzkumník s tebou až nakonec. Civilní jednotky. Založ město veliké. Cypsaliacké. Tak, objevili jsme Dinarické Alpy. Doktorovi Alpy. Tak. Jsou moje Alpy, děkuju. Zde bychom mohli vystavit zdivo prvé, původně asi jako my jsme tady v tomhle s tom nebezpečném prostředí. Tak, naše generálka povýšila. Wow. Ta hudba je možná moc hlasitá, co? Jsem si to uvědomil pozdě. Dobrá. Můžeme ji levelovat. Proti Vision nepotřebuji. Fierce dáme. Tak, výborně. Tady Egypťané mají zabraný tohle územíčko na město. A Vandalové se blíží k nám mimochodem. Ostatní vyléčíme. Tak a připravíme se na útok Vandalů. Civilní jednotka, tady Worker by mohl... Počkej, můžeme teda stavit nějaký tréninkový věci? Nemůžeme. Stronghold tu tady je. Možná po Strongholdu. Ale to potřebuje kulturu větší. Takže tady postavíme nějakou svatyni. Já bych byl pro Aténu, pač to přidává i vědu a kulturu. Věda a peníze. Teda kultura a věda, kultura a peníze, kultura. To je k čemu tam ty bonusy. A kultura a civics. To jako není špatný asi, ale civics teďka máme sakra dobrý. Takže vezmeme kulturu a vědu. Další vojenské jednotky zde. Jak to, že jdu přes... my jsme zjistili, že 2000 bylo maximum, ale najednou jsem přes, nevím proč. Každopádně bychom tady mohli dát nějakého generála. Můžeme dát generála k tomu? To je potomek našich generálů šílených. Filtase a Nikae. To je jejich syn, nevím, jestli to tam chci dávat. To může dopadnout jenom asi hrozně. Můžeme je vylevlovat asi. Já nevím, jaký smysl má dávat plus 10 útok obrana proti jednotkám na blízko, když můžu dát plus 15 útok a obrana proti všem. Jo, nějak nechápu ten princip.
Každopádně dobrá, další jednotka je zde. Na mě tady útočí Dánové, Dánové tady mají osadu, na mě tady vyjeli normálně. Vás opevníme. Taky opevníme, tak když se tady vylodějí, tak bude sranda. No a s tímhle s tím Joudou budeme třeba sem to prozkoumat, jestli tady něco je. OK, konec kola. Dobrá. Chci potřebuji podívat na zákony nějaký, jestli jdou nějaký zákony ještě uzákonit. Vy je musíte prvé vyzkoumat. A královna Zant už není nemocná, plně se uzdravila. Egypt volá o pomoc. Oh no. Proti Asiřanům, ale já s Asiřanama nechci bojovat. Oh shit, Asiřani jsou na nás naštvaný navíc, minus 112, to je špatný. Navíc Egypt má plus 66 s náma vztahy. Máme alianci. Já si má nechci do války, oni jsou docela blízko. Egypt bude naštvaný, minus 80 na 80 let. Sorry, já můžu jít do války se všema. Já za to nemůžu, že válčíte. Že válčíte s Asiřanama, s Vandalama. Jsme si trošku naštvali Egypt, no, ale... Jediná Perzie, to máme docela dobrý vztahy. Zrovna Gálové jsou jeden z poslední kmen, který je s náma tak nějak jako v pohodě. A my si je teďka naštveme ještě. Povýšíme jednotky. Událost... Ne! Ona šla do důchodu. OK. Generálka. Dobrá, tak tam můžeme vybrat... Oh, wow, ta je dobrá. Ofnikae. Které týma Ofnikae. Počkej. Kdo to je? Jaj, ty jsou stará. Ježíš, ta je stará. Ta se stárla. Ježíš, manko, to je. 60 let, no. Je mladší o 2 roky, ještě ne to. Tahle, ty, ta se nikdy neprovdala. Kde je ta? Kde je tam ta? Ta generálka, ta byla tady přece, ne? Nebyla? Ta je, nebo je na dvoře? Taky není. Kdo to je? Ten, už jsme tam měli ten lexich, ty doprčic. OK, nevím, už jsme měli ten lexit. Dobrá, každopádně teď to nevyřešíme, protože ta jednotka stejně nemůže. Další vojenská jednotka zde, ale s tebou, kamaráde, ty spíš, sleep. O ne, děkuju. Tak, průzkumník, tohle kolo bylo velmi nezajímavé. Průzkum, kam půjdeme s průzkumem? Ještě jsme něco neprozkoumali. Pár věcí tu je, to jsme neprozkoumali, ale... Tak, konec kola. 11 příkazů volných, to se nám konvertuje na peníze. My máme jenom plus 3 peníze. Jaj. Prodáme nějaký 43 jídlo. Jídlo jsme zjistili, že je strašně žádaný. Protože když si podíváte na ty ceny, tak jídlo, nákup jídla stojí 8,6. Když to nákup železa stojí pouze 2,3, nákup kamene 8. Kamene taky stejně drahé jako jídlo. Dřevo je taky docela drahý. Ano, tu ambici jsme nesplnili starou. Víme. Královna Zant je zase nemocná. OK. Charlie Wisdom získala. Super, wow. A je, vévoda uši veliké se oddal víře. A je teďka pius. Hmm.
A princezna Charlie porodila Artemisiu dceru. Renowned beauty. Oh yeah, my jsme se zabouchli do někoho. Kristián se do někoho. Ajajaj, krásná dáma, která ho blablabla. Naše kancléřka vyslovila jaksi obavy, tak obavy z tohoto. Jste ženatý a bylo by nemoudré se rozvést. Takže co uděláme? Musela mě nějakým způsobem okouzlit. A je, miserable bude, co je to miserable přesný překlad? Les miserables, nešťastný. Šťastný, zkroušen, utrápený, slyšet, děpnou, depresivní, mizerný, nemocný, nabručený, nevrlý, bídný, ubojí, nešťastný. To je jako asi nejlepší. Takže nešťastný bude. Nebo začneme proces rozvodu. Oh, minus 100 vztahy s Perzí na 20 let. Nope, ok, ne, nemůžeme se rozvést. Oh. Oh, shit. Počkej, ale to by mělo, to zruší vztahy. Jasně no, protože kancléřka nás tady peskuje, tak my máme možnost jako přiznat, jo, ona mě nějak okouzlila, ta ženská, nebo jo, prostě chci se rozvést, což je špatný, a nebo, tak co byl by ta kancléřka? Vyhodíme ji a nahradíme ji naší naší dcerou, že jo, prvorozenou. A což je zajímavý. Ale problém je, že ta ženská bude slighted, což znamená minus 100 názor vůdce. A bude pryč z toho, z dvora. A nevím, jak to ovlivní rodinu. Tak dáme kancléřku naší dcerou. Schválně, to bude zajímavý. Boom. Oh, minus 200, fuck! Ne, shit. To jsem si, to tam nepsalo, že to dá rodině. Vyber si ambici. Zabij 10 vojenských jednotek s vůdcem jako generálem. To je strašně specifický. Ta armádní rodina je příčerná. To si nedávejte, pokud nechcete vyloženě válčit. Já musím zabít 10 jednotek přímo s ním. Jako generálem. Takže to bude špatný. Kolosus. A nebo dva starší doktory, to ještě ani nemám možná doktory, myslím, že na to starší. Tak to zkusíme, no. Jako teoreticky to můžeme zvládnout, že jo. Jich tam je spousta těch jednotek, ale oni nám snad toho tolik neudělají. Jsme strašně vylepšený, tak uvidíme, snad to nebyla sebevražda. Ach jo, tak jo, tady potřebujeme zvednout produkci, vojenskou produkci, trénink, ale já tady nevidím žádný budovy, které by k tomu byly vhodný, jako prostě. Tady vyloženě není nic, co by trénink přidávalo. Pevnost, to není k ničemu. Pevnost myslím, že můžete stavět i mimo svý území. Možná na tom, na územíčku tady. Myslím, ne. OK, tak nemám nejmenší tušení. Bráti, jsme vyplýtvali tohodle. Počkej, města. Zde město.
Bez občanů, okej, okay, specialisty už nemůžeme. Já tady můžu stavit mimochodem slony váleční, ale 17 kol je strašný, takže to asi nepřipadá moc v úvahu. Růst je tady taky příšerný, to je taky tragédie, tak tady postavíme asi archívy, co se dá dělat. A tady bychom mohli, ale jo, hele, tady já tady začnu, tady nejsou zdi vůbec v tomhle městě. Já začnu stavět nějaký vojenské jednotky taky, to bych chtělo. Aspoň tady. No to je jedno, jestli to je jestli v tom nebo není, to je šumák. Tak, s tebou pojď prozkoumávat zde, co tady najdeme, to je všechno. Dobrá, konec kola. Uvidíme, co přinese kolo další, ale myslím si, že už toho asi pro dnešek bylo i dost. Ta naštvaná rodina, to je hrozné. A trošku mě tam masakruje, uvidíme jak moc. Možná nebylo úplně... Au. Christian Abel, schopný. A dokonce máme rodina, že je šílená. Myslím, Čalkis. Au, to je naše město? Je to tady ale, Čalkis. Okay. Ne, teta Audata zemřela, vevodkyně Audata. Filipes. Oh, wow. Vevoda Pelopidas je těžce nemocný. Na smrtelné posteli konvertoval k řeckému pohanství. A královna Zant už není nemocná. Okay. Dobrá, obchodní nabídka z Perzie. Wow. Oni chtějí prachy, ale já jim nemůžu dát prachy. Sorry, 67 peněz na kolik to bylo kol, na to nemám teďka. Velmi pravděpodobně se stáhneme s touhle s oběma jednotkama. Sem a vyléčíme. No vidíš to, ty bláho, já bych ho zabil, ale... A pak se nemůžu hnout, že jo? To nejde ani jako přinutit už. Kurňa. Do prčic. Stáhněte se tady do lesů, tam bude lepší obrana. A vylečit. Okej. Okay. Já můžu válečníky změnit na kopínky. Super, uděláme to. Tak, paráda. Domácí rozepře nějaká. Laudis. Oh no, Laudis je dobrá, tady to je guvernérka. Pozor, počkej. To je guvernérka, exile, nonsense, Byzant, pet monkey. Když královna Zant nějak tady to... Oh shit. Over the past few... Oh ne, my jsme se zakoukali... Kurdia! Proč musí být Kristián Kurevník? Zakoukal se do další, do guvernérky Laudis. A to se dozvěděla naše žena. Ebyš, to je vlastně naše žena. Já myslím, že to je starší to. Ne, okej, okay, to je naše žena. A nebo možná furt to ta stejná, kdo ví. Takže buď to odstraníme okamžitě Laudis z trůnu, s tím přijdeme u guvernérku, bude vyhnaná, nemůže se provdat, nemůže mít děti, bla bla bla. Kdo to je? To není žádná dcera naše příbuzná nebo tohle. Že se lidi zakoukali, ale že nemůže jako to? Je vyloučena z následnictví, což ani nebyla, ale to možná píšou obecně, jenom informaci. 400 peněz zaplatíme a koupíme opičku naší královně. Ta získá opičku, ale bude žárlit, anebo vezmeme Laudis jako naší milenku. Královna bude pomstichtivá a ona bude milenka. Ale já myslím, že se to tak hodí do Kristiánovy vlády, budeme mít milenku. to bude masakr, dobrá. Tak, já můžu tady stavit konečně grove, výborně, to jsme vykoumali po snad 30 letech. Takže všude na citrusech postavíme grove, další dělník tady. Tady můžeme stavit dokonce maják, ale na to nemám kámen, 600 kamene.
Teoreticky bych ho mohl koupit, ale mimochodem. Já bych mohl koupit ten kámen. 150 kamene. 150 kamene za... Jo, to můžu koupit. Bude nás to stát prachy, ale... Postavíme divy. Všude budou divy. Divé divy. Počkej, tady se nic nedělá. Tady je růst slušnej. Tady můžeme taky slony. Oh, tenhle rancher mi sakra zvedne území, koukejte tady na tohle sto. To je sakra území, nějaký Hamlet. OK, paráda, specialistů tam per. Tak, generál Filtas, to je taky do důchodu. OK, shite. No teď vybírat nemůžeme, protože máme cooldown, ale tu argaeckou rodinu tam dáme. Ještě to by bylo peklo, kdyby jejich jednotka zemřela. To víme, myslím, že jednu jedinou jednotku. Tak, ta nám vylevlovala naše královna, tu můžeme nějak vylevlovat. Jako guvernérka, doly a kamenolomy, ne. Guvernérka, nové jednotky, ne. Dáme tohle, to globální vlastnost, charisma jí zvedneme, boom. Tak a poslední, náš průzkumník, proskoumej. Ty kráso, ty to tady mají zabraný, asi řaní. No jako s těma do války fakt nejdu. S těma do války fakt nejdu. No a to je konec, prosím pěkně, dnešního videa, tohoto kola dnešního videa. A jo, my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.